Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 1. července a od mikrofonu vás za společnost XTB Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera nám skončilo druhé čtvrtletí, skončilo relativně v pohodě, to obchodování probíhalo bez nějakých výraznějších výkyvů na lehce podprůměrných objemech, řekněme, s tím, že nakonec jsme v Americe zavřeli v zelených číslech. S&P 500 přidal nějakého 1,5%, Nasdaq 1,8%, v Evropě jsme tak nějak se plácali kolem těch vlastně pondělních close cen, takže žádná velká změna. Včera těch fundamentů zase až tak moc nebylo, víceméně se hodně řešil ten projev Antonio Fauciho, který varoval před tím, že by USA mohly mít až 100 000 nových případů denně, pokud se brzy něco nezmění, oni zatím teda mají zdále nějakých těch 40 až 50 000 denně, což se tak propíralo docela v médiích. Potom jsme se dočkali projevu amerického ministra financí Mnuchina, který uvedl, že vidí napříč kongresem širokou podporu pro prodloužení toho PPP programu, což je ten Paycheck Protection Program, kdy vláda vlastně dotuje mzdy firmám, aby je nepropouštěli. Prodloužit by se to údajně mělo hlavně pro ty nejvíce zasažená odvětví, to znamená restaurace a hotely, přičemž nezbytná legislativa by měla být schválena někdy příští měsíc. Jinak s Mnuchinem včera mluvil taky Powell před kongresem, šéf americké centrální banky. Ten znovu upozornil v podstatě na rizika, kterým americká ekonomika je vystavená, a uvedl, že začíná fáze jejího postupného nejistého zotavování. Takže tohle byly věci, které si získaly během včerejška pozornost. Jinak na tom makro ta seance, řekl bych, byla relativně chudší. Když se podíváme na ty výsledky, které jsme se včera dočkali, tak zaujaly ty čínské PMI, zaujaly určitě kanadské výsledky HDP. Kanadská ekonomika se v dubnu, oni to vydávají každý měsíc, v dubnu propadla o nějaký 11,6%, historicky nejvíce, ale přece jenom to byly ve finále vlastně lepší čísla, než se původně očekával, očekával 12,5% propad. Měli jsme tam chicagský PMI, který zklamal, vlastně jsme se na 36,6, čekalo 45 bodů. Měli jsme tam americkou spotřebitelskou důvěru 98,1 bodu oproti 91,6, takže ta čísla plus minus asi lehce lepší, s tím, že samozřejmě trh dál sleduje především to, jakým způsobem se vyvíjí ta druhá vlna covidu ve Spojených státech. Když mrkneme na ty nejčerstvější čísla, tak včera 46 tisíc nových případů, Kalifornie rekordní nárůst 7,5 tisíce, Texas rekordní nárůst 7,9, téměř 8 tisíc, a na Floridě tam to bylo trochu menší než v minulých dnech, ale pořád nějaký 6 tisíc, takže ta situace se tady samozřejmě stále zhoršuje. Co je zatím relativně dobrou zprávou, je to, že nestoupají počty obětí nějak výrazně, ale samozřejmě tohle je zpožděný indikátor, takže tady si budeme muset nějaké 2 týdny počkat na to, jestli je pravdou to, o čem se tak jako nějak lehce spekuluje, a to je to, že přestože rostou ty čísla, tak ten virus trošičku ztrácí na síle a ty počty obětí jsou nižší, ale zatím říkám, na to je tím velmi brzy. Co jsem tak četl, tak jako epidemiologové tvrdí, že s tím, jak ten virus postupem času mutuje a stárne, tak by měl, nebo teoreticky by měl zeslabovat ta jeho síla, ale to je zatím velmi, velmi brzy o čem také mluvit, protože teprve jsme v nějakém fázi, kdy ani ne 2 týdny začínají ty čísla růst, takže je potřeba si počkat a uvidíme třeba přes příštím týdnu, jestli ty počty obětí budou takhle nízké, jak jsou, a nebudou růst nadále, tak samozřejmě by to bylo pozitivní, ale oni pravděpodobně růst začnou, se domnívám. No uvidíme. Tohle je určitě jedna z věcí, kterou prostě momentálně sledujeme a sledovat ještě dlouhou dobu budeme, protože prostě koronavirus je na těch finančních tezích zcela klíčové téma. Když se podíváme na to, co
vlastně během včerejška dělali ty jednotlivé měny, tak ta situace někde byla stabilnější více, někde méně. Eurodolar nějakých 1,12, tam žádný velký pohyb. Libra nám trochu korigovala 1,2360. Japonec o něco slabší na pádu s americkým dolarem. Ten risk on sentiment, opatrný nárůst zájmu zase o ty rizikovější aktiva, tak mu trochu škodí. Co bylo zajímavé, tak to byl určitě Kanaďan, který včera začal docela hezky zpevňovat. Částečně to asi souviselo i s těmi výsledky kanadského HDP, protože ono, jak byly zveřejněny ta čísla, jak byla zveřejněna ta čísla za duben, kdy se teda ekonomika propadla rekordně, tak potom byl zveřejněn i flash odhad za květen a tam to vypadá, že zase nám rekordně rostla, kdy rostla nějaké 3%. Takže to samozřejmě taky trošku pomohlo tomu sentimentu na kanadském dolaru a ten dokázal docela pěkně zpevnit vůči americkému dolaru. Australan o něco silnější. Novozélanďan také dokázal během té včerejší seance trošku růst, takže ty rizikovější měny z toho včerejšku něco málo vytěžily. Zlato se nám trošku zvedlo společně s stříbrem, se stříbrem. Toto nějakých 1780 vypadá, takže tam se jako blížíme v poličku k té 1800. Stříbro, tam ten růst byl taky docela zajímavý, 18,2 dolarů za unci a v podstatě jsme na dosah těch úrovní ze začátku minulého měsíce. Takže teda jako by se zatím docela drží, což samozřejmě souvisí s těmi velmi nízkými úrokovými sazbami, které pravděpodobně ještě dlouhou dobu nízké budou. Ropa 36, 39,60 v případě VTIčka, Brent nějakých 31,6 dolarů za barel, takže tady se rovněž držíme ty pozice. Jinak ta včerejší seance, myslím, byla bez nějakých úplně klíčových věcí, které by nějak zásadně změnily ten náš pohled na, nebo můj pohled na tu aktuální situaci na finančních trzích. Se tady dělám ještě jedno okno. Tak, když se mrkneme na to, co se na trzích děje během dnešního rána, tak zase máme první den třetího čtvrtletí, zatím to začíná trochu nervózně, vidíme, že Amerika nám nepatrně klesá nějaké 2,3%, Evropa nám je to víceméně stabilní, takže v podstatě navazujeme plynul na ten včerejší, na tu včerejší evropskou sánci, která zase až tak velké pohyby nepřinesla. Z makra dnes budeme mít na pořadu dne, budu se tam mrknout, PMI, které budou zveřejněny v Evropě, to máme Španělsko, Švýcarsko, mám tam Itálii, Francii, Německo, potom finální PMI pro výrobní sektor pro celou eurozónu a pro Británii. Takže to bude taková první věc, která během dopolední sánce může být potenciálně zajímavá, třeba hlavně pro euro, ale taky pro evropské akciové indexy. No a potom odpoledne ADP report z amerického pracovního trhu, který bude předcházet těm zítřejším NFPčkům, takže to bude taky jedna z těch věcí, která minimálně v Americe si může získat pozornost. Čeká se nějaký 2,8 milionů, že měl signalizovat nějaký růst zaměstnanosti 2,8 milionu. Plus potom ještě jesemko pro výrobní sektor ve Spojených státech, které bude zveřejněno v 16 hodin a tam se čeká nějakých 49,5 bodů. Máme tam ještě americké ropné zásoby, potom 16 hodin a 30 minut a zápis ze zasedání americké centrální banky z toho minulého zasedání Fedu. Takže tohle jsou věci, které dnes budou stát za pozornost. Plus všechny ty věci, komentáře amerických politiků ke covidu, ke vztahu k Číně, a tyhle ty věci teda se tak nějak časem jako vždycky vrací a na ten trh mají nějaký dopad. Potom v pátek tam máme svátek v Americe, takže dnešek a zítřek by měly být poslední takové aktivnější seance, už to bude pravděpodobně klidnější. Takže tolik asi všechno k tomu včerejšku a dnešku. Pojďme mrknout na vaše dotazy. Tak, dobré ráno, často mluvíte o tom, že dluh, který momentálně vlády nebo centrální banky navyšují, sežere inflace. Jak prosím o stručné vysvětlení? No tak já tím myslím hlavně to, že
Tím problémem jako není ani ten dluh jako takový nominálně, ale především ten dluh ve vztahu třeba k HDP a ve vztahu příjmům vlád, domácností, firem. A to je ta klíčová metrika, která roste v poslední době. No a se, že je to tak, že samozřejmě pokud inflace bude, já nevím, vyšší než růst ekonomiky, tak se postupně bude stávat to, nebo ideálně pokud ta inflace bude výrazně vyšší a ještě vyšší než růst samozřejmě zadlužení, tak se postupně bude stávat to, že ten poměr zadlužení vůči HDP bude postupně klesat. Protože, jsem řekl špatně, pokud ta ekonomika díky vyšší inflaci samozřejmě poroste rychleji než zadlužení, tak to povede k tomu, že ten poměr dluhu vůči HDP bude klesat. Což je docela důležitá věc pro to, aby se trošičku rozvázaly tím způsobem možnosti pro tu ekonomiku, aby dokázala do budoucna asi nějakým způsobem růst. Takže jsem to myslel především takhle, že bude klesat ten poměr zadlužení k HDP. Ty dluhy nezmizí, ale budou spláceny penězmi, které už nebudou nebudou mít tak velkou kupní sílu, jako mývaly dříve. Tak, zdravím a opět děkuji za komentáře. Chci se zeptat, jestli i velcí investoři nakupují akcie přes put opce, nebo je to spíše věc traderů, kterým nevadí tolik, když by jim zůstalo jen prémium a akcie by nedrželi. Tak určitě to dělají větší hedžové fondy investoři. Někteří to dělají, někteří ne, ale rozhodně ta strategie je docela populární. Já jsem to dřív taky dělával, ale pak jsem se tak jako nějak rozhodl, že to asi pro mě úplně nedává smysl. Ale čas od času slýchám, že do toho někdo takhle jde při těch rozhovorech, třeba v médiích. Tak, takže no, není to nic neobvyklého. Tak Anheuser versus Heineken, tak asi Anheuser pro mě, ale není to nějaká úplně extra silná preference. Zdravím vás, Jaroslave, děkujeme za ranní komentáře a práci, kterou odvádíte. Jaroslav, zkusil byste se podívat, prosím, na firmu Berry Global. Jedná se o největšího světového zpracovatele plastů a výrobce plastových obalů. Zajímavé odvětví. Vyrábějí obaly pro potravinářský, kosmetický, farmaceutický průmysl, bytovou chemii. OK, myslím, jediná firma, na kterou se tady napsá, takže můžeme mrknout. Já jsem je neznal teda. Berry Global říkáte. Market cap 5,8, docela vysoký dluh, 11,8. Zisk nějakých 300 milionů. No. Free cash flow nějakých 900 milionů, řekněme. No, tak ten dluh tam už začíná být trošku problém asi. Tržby mají docela solidní, mají teda extrémně nízké marže. Tak asi v tomto odvětví je normální záležitostí. Co ty akcie, zpamatovalo se to nějak, nebo co se tam vůbec dělo během? Jo, se to v podstatě vrátilo na ty úrovně, kde to bylo před koronou. Každopádně zjevně ta firma nějakou delší dobu už tak nějak se v tom plácá. Tam víc let. To je na valuace jako v tom roce 2016, ne o moc větší než v roce 2015. A což bude zřejmě souviset s tím, že asi jim to úplně neroste ten biznis. Já jsem se nedíval, ty tržby rostly. A jo, je tam nějaký úzel, tam asi byla nějaká akvizice, bych řekl možná, ne? Nebo... Jo, byla, takže tady vidím ten nárůst dluhu v roce 2019, takže tam byla nějaká akvizice, která byla dost asi drahá a to jim zvýšilo trošku tržby, ale zisk se jim v podstatě moc nehnul z místa. Tady by měl být ten zisk trošku vyšší, už nějaký 500-600. No, tak ty multiples. Aktuálně nějakých 15 price to earnings, na 11 až 9 v roce 2020 až 2021. OK.
Asi ten nízký násobek price earnings souvisí s tím vyšším zadlužením, tady možná je trošičku problém. Co ty jejich dluhopisy? Výnos nějakých, no, ale zřejmě ten trh to ocenil docela v pohodě, ty dluhopisy mají výnos nějaký 22%, takže se asi úplně neobávají z toho, že by tam měl být nějaký problém. Jako za mě zajímavá firma, asi není nějak úplně extra drahá, má trošičku víc dluhu, než by asi bylo fajn, ale zjevně prostě jsou schopni to nějak financovat. OK, no, víc vám asi neřeknu. Nevidím tam nějaký úplně velký problém. Takhle na první dobrou samozřejmě. Těžko hodnotit to odvětví jako takové, které moc znám. Tak, ještě mě zajímal Gazprom. Nevíte, jestli budou vyplácet plné dividendy? Plné dividendy? Co to znamená plná dividenda? Gazprom. Musím od bacha, abych tady zase netrefil ten špatný ticker jako minule. Já si úplně nejsem jistý, zase tady ten ticker je správný. Já si nejsem jistý u toho Gazpromu, který ten ticker je tam ten správný. A nějaké dividendy tady vidím. Já nevím, já nevím. Já jsem kdysi tady měl něco o Gazpromu a trefil se tam úplně špatný ticker, mluvil jsem o nějakých subsidiaries nebo něco. Nevím, nevím, jdeme dál. Moneta vyplácí dividendy dvakrát do roka, ale to o tom, jak to zrovna udělá valná hromada, jasná. Ale OK. Tom se tady objevil zase po další době. Zdravím, Tome. Do kolika dolarů byste označil waste management jako buy? Nemáte něco, co by mi pomohlo se nějak rozhoupat teď nebo si utvořit nějaký cenový target pro případ, kdyby šli tady opět dolů? Já nad nimi už dobu pokoukávám a pokud si pamatuju správně, tak vy jste taky jejich fanda. Jo, já jsem taky dlouhou dobu visel, tak jako měl jsem na watchlistu a čekal jsem prostě, jestli se tam náhodou neobjeví nějaká příležitost, právě díky tomu covidu se objevila. Že jsem do toho vstupoval nějak, já nevím, kolem těch 90, nějak pod, já už jsem nepamatuju přesně, nějak pod tou stovkou nějakých 95, 6, nebo možná i těch 100 jsem tam něco kupoval. A ještě, kde jsou teďka? Já jsem si dal takový target jako psychologický pod tu stovku, což nesouvisí s ničím, jo? Ale prostě řekl jsem si, OK, tak pod tou stovkou už bych byl relativně ochotný. Pak vím, že jsem tam nakupoval asi tady někde v tomto, když se tady plácalo. A teď to tak nějak držím. Oni jako nebudou nějak jako extra levní už asi na těch 104. No, to price to earnings už je tady nějaký 24. Což zase, ale není zase pořád nějak jako extrémně drahé, protože oni tak jako lehce rostou pořád. A ten business, jo, víte, že historicky těch 24, 2016 jsme tam byli, 21 jsme 26, pak 21. Jako pro mě osobně ideální byla cena, kdy to price to earnings budou pod 20. No. Čím víc pod 20, samozřejmě tím líp. No. Takhle jsem to měl, myslím, nastavené já, když jsem do toho šel. Ten business je fajn. Samozřejmě by to chtělo být, aby byly trošku levnější. No. Já to mám takhle nastavené. Já jsem to měl, pokud se dostane pod 20 ten price to earnings, tak jsem se rozhodl, že do toho půjdu. A ono to tam bylo během těch výplachů v březnu, v dubnu. No, jinak jako ten biznis, jak jim to roste? No, jsou schopni generovat nějakých 5-6% a růst tržeb. Vždycky jsou moc pěkné, 12% marže. Jo, takže jak říkám, já jsem to měl spíše tak, jako že price to earnings pod 20 a tam jsem se rozhodoval nějak, takže jestli vám to nějak pomůže, takhle jsem to měl nastavené já. A jestli považuji současnou cenu Berkshire za vhodnou nákupu?
Já už jsem to tady, myslím, říkal, že Berkshire je jedna z těch akcí, která mi přijde ještě docela dobře oceněná, takže asi ano. Počkejte, kolik to je, nějakých těch 100, 180 nebo něco. 78, no. Jo, mě ta cena přijde v pohodě. Jo, Berkshire je jedna z těch akcí, která si myslím, že drahá není. Zdravím, do takový rozstřel, co byste zvolili, JP Morgan nebo Sberbank, tak asi JP Morgan. Shell nebo Chevron, tady Chevron, Žebrak nebo Točník. Jsem zase úplně totální kulturní barbar, takže asi to, co je blíž Praze. Nevím přesně, který z těch hradů je blíž Praze. Takže asi tak. Nebo sami na jednom. Tak jo, děkuji pěkně za vaše dotazy a zítra opět se uslyšíme. Zase máte nějaký další dotaz, pište pod tradičním komentářem a já se na to si teda podívám. Takže mějte se hezky a zítra naslyšenou.